Když dovolíte, představím vám rychle happening, který budeme tedy při naší cestě po České republice předvádět. Toto je zeď, kterou bych s nadsázkou nazval zdí euroskeptických nářků. Toto je zeď předsudků, často lží, manipulací, které dnes a denně někteří politici v České republice se snaží vybudovat v našich mentalitách. Toto je zeď, která nám má zabránit, abychom viděli, že, tak říkají, král je nahý. Toto je zeď, která nám má zabránit v tom, abychom si srovnali to, co se děje u nás, s tím, co se děje jinde v Evropě. Někdy jsme lepší, někdy jsme horší, to je jedno, ale potřebné je srovnávat se v té evropské konkurenci, vytěžit z každého z nás to nejlepší. Naši politici, kteří patří mimochodem k té části české společnosti, která nejméně je v té evropské konkurenci zapojena a která v ní dnes a denně selhává. Naposledy nám to předvedla celá poslanecká sněmovna pádem vlády, sabotáží českého předsednictví Evropské unie, věc, za kterou poneseme bohužel následky jako země, jako členská země Evropské unie, protože prostě budeme partner, na kterého se nedá spolehnout. Dnes a denně nám česká politická scéna ukazuje, že zkrátka v té evropské konkurenci neobstojí. A aby si mohla udržet svou pozici, tak se snaží ve voličích vybudit pocit, že jsme ohroženi a že oni, ty, které už tak dobře známe a o kterých víme, že tady tak jako vždycky byli a nikdy v zahraničí nic moc nedělali, takže oni nás v uvozovkách ochrání. Tyto zdi my chceme bourat. Tyto předsudky my chceme rozebírat jaksi v přeneseném slova smyslu, ale chtěli jsme formou happeningu tuto věc stvárnit a spolu s kandidáty za chvilku tuto zeď zkrátka rozboříme, protože skutečně toto je zeď, která existuje jenom a jenom v našich mentalitách, nic takového neexistuje a my musíme si jednou provždy přiznat, že zkrátka máme na to, abychom se sebevědomě v Evropě prosadili. No a konečně takový maskot, nebo spíš antimaskot naší kampaně, bude tady náš Strašpytel Vašík. Strašpytel Vašík, víte, čeho je symbolem Strašpytel Vašík? Strašpytel Vašík zcela určitě není v našich očích symbolem českého národa. Strašpytel Vašík, to je přesné spodobení toho, čím by nás současná politická garnitura chtěla mít. Malé, ustrašené dítě, které stojí před tou zdí, kterou mu politici do hlavy nandali a který se bojí, neví, co za tou zdí je, říká si, ježišmarja, co tam na mě čeká, jestli mě tam třeba nevyvlastní Němci, nebo jestli tam ten zlý superstát evropský nás nějak nebude ničit, nebo jestli ten Brusel není ona to vlastně taková nová Moskva. To jsou všechno ty předsudky, které malému Strašpytlovi Vašíkovi někteří našeptávají, no on tomu chudák věří. My se budeme snažit dokázat všem v Evropě, ale i všem tady, že my nejsme národ Strašpytlů Vašíků, že my se v Evropě nebojíme a my vždycky po té, co tu zeď tak trošku rozboříme, tak prostě Strašpytla Vašíka vezmeme. Já poprosím kandidáty, aby pomohli taky tady prostě. A se Strašpytlem Vašíkem se budeme podívat, jak to s tou zdí vlastně vypadá. Neboj, Vašíku, já myslím, že to zvládneš, ono to není jen tak. Jo, rozpustíme se v EU. No, myslíš, Vašíku, vážně? Myslíš, že se rozpustíš? No. Co to říkáš? Jo, bojíš se NGOismu? No, ne, to nemusíš, Vašíku. To jsou takový intelektuálský výklady, na to máš ještě čas. Pojď, Vašíku. Tak. No a překvapení, Vašík projel troskami zdi, a ono je to takový samý, jako jestli on náhodou v té Evropě už nebyl a jestli náhodou vlastně ta Evropa, ne, že my musíme jezdit do Evropy, která je něco vnějšího, ale jestli to není náhodou tak, že Strašpytel Vašík zjistí, že jakmile jednou přestane věřit to, co se mu někteří snaží s prominutím nakecat, tak zjistí, že prostě Evropa je to, co zná ze svého každodenního života. To znamená, ano, to, co zná, ten prostor, v kterým se umí pohybovat, ten prostor, kde mu nic zásadního nehrozí, tak to zkrátka dneska ta Evropa je. A dovolte mi na závěr říct jednu věc. My chceme jednou provždy ukázat, a je to vzkaz, který poneseme do Bruselu, pokud dostaneme vaši důvěru, že my musíme vzkázat lidem, jako je třeba
vezmu takový symbol, francouzský prezident Sarkozy, že my nejsme národ strašpitlů nebo neskoků. Že my nejsme národ, který nezvládne úkol, který na první pohled by se mohl zdát, že ho přesahuje, jako třeba řídit celou Evropskou unii. Bohužel naše stávající politická garnitura v tomto testu selhala. Bohužel dává argumenty všem těm, kteří si myslí, že země, které vstoupily do Evropské unie v roce 2004, nejsou připraveny na svou evropskou zodpovědnost. My to musíme začít měnit. Budeme to mít těžší, než to bylo předtím, zejména my Češi, po tom, co se v posledních dnech a týdnech odehrálo. Ale stojí to za to, protože jde o budoucnost, jde o to, že v nadcházejících 10-20 letech zkrátka kolem toho evropského stolu se nějak rozdají role. Někdo bude mít roli člověka, na jehož slovo se dá. A je úplně jedno, z jaké země je, respektive jak velká země to je. Pokud je to člověk, který je rozumný, konstruktivní, který umí se s ostatními dohodnout a který zároveň si umí pohlídat své zájmy, ale dělá to způsobem neagresivním, racionálním, pak to má cenu u toho stolu být a pak máme velkou šanci prosadit drtivou většinu toho, co skutečně potřebujeme. A pak tam budou možná, bohužel, já doufám, že to nebude Česká republika, můžou u toho stolu sedět lidé, o kterých se ví, že jejich vyjednávací metoda je nejdřív ostatním okopat kotníky a pak uraženě odejít na záchod, nebo lidí, kteří jenom jaksi sedí jak zařezaní, protože moc nerozumí tomu, co se říká a hlavně nechtějí, aby po nich někdo něco chtěl, protože by se zjistilo, že moc neumí žádný cizí jazyk. To je taky špatně. Jinými slovy, prostě hraje se o to, jakou roli kdo u evropského rozhodovacího stolu bude mít. A já pevně doufám, že s vaší důvěrou my přineseme do Evropského parlamentu obraz České republiky, na jaký tam zatím bohužel tolik nebyli zvyklí. Zdravé, energické mládí, lidi, pro které Evropská unie je samozřejmá věc, což neznamená, že nejsme lidé, kteří věří v Českou republiku, kteří jsou vlastenci. Naopak, já myslím, že toto slovo je potřeba si vzít zpět, nenechat ho lidem, kteří z vlastenectví dělají kij na Evropskou unii, protože ty věci nejsou v rozporu. Naopak, ty věci jdou spolu. Já vám děkuji za pozornost, trošku jsem se rozpovídal, možná jsem vystrašil ještě trošku víc Strašpitla Vašíka, ale jsem moc rád, že ti z vás, kteří prošli, se zastavili. Ještě tady chvilku budeme rozdávat letáky a hlavně přijďte k červnu volbám, protože skutečně je to podstatné. A byť vám někteří lidé možná říkají, že evropské volby jsou k ničemu a že Evropský parlament je zbytečná instituce, není tomu tak. A pro Českou republiku je zásadní, aby tam byla reprezentována kvalitními lidmi, kteří obrazně řečeno tam budou za náš národní tým střílet góly. A já věřím, že my to zvládneme. Děkuji vám.